Vítejte na Černém mostě u prodejny Alby v Praze, kde jsme se právě sešli s množstvím lidí, abychom dneska společně pokřtili novou písničku Kvída, která se jmenuje Kámoš Kvído a naspíval ji nikdo jiný než Eva Burešová. Už Kvída znáš, je kámoš náš, pojď si s ním hrát. My jsme právě na Černém mostě v Alby, je tady ambasadorka Kvída Eva Burešová. Ahoj Evičko. Ahoj, dobrý den. My jsme tady dneska společně s tebou pokřtili novou písničku, která se jmenuje Kámoš Kvído. Jak to vzniklo, tahle písnička? No, vzniklo to vlastně tím, že jsem už pár let, že ambasadorkou Kvída, tak jsme to těm dětem chtěli nějak jako vrátit. Uvědomili jsme si s Vaškem Nojdem Bartou, že vlastně nemáme žádnou písničku pro ty nejmenší. Tak jsme to zkusili a je to venku a dětem se to líbí, tak to je důležité. Taková veselá popovka, ale docela dost moderní. Byla nějaká jiná verze? Jakože jsme měli ještě nějakou jinou? Ne. Prostě tady jako ta varianta jasný, jediná. To byla jako varianta, která si myslím, já jsem jako zastánce toho, že je fajn těm dětem dávat hudbu, která nebude úplně taková ta jako hned prostě dětinská. Mm-hmm. Je spoustu takových písniček, a když se člověk podívá na zahraniční weby, tak tam jsou prostě projekty pro ty nejmenší a většinou, ale ta hudba je jako docela kvalitní a moderní. Já si myslím, že to je dobře, že ty děcka si aspoň na to jako zvyknou, třeba to budou chtít poslouchat později. Tak. Já si hlavně myslím, že to docela dost reflektuje toho Kvída, který se snaží vlastně děti hravou formou vzdělávat. Je to přesně tak. Takže tím pádem i ta písnička vlastně není úplně jakoby dětská, ale je taková dospělejší. Mně se líbí, že to jsou pořád jako ano, vzdělávací hry, ale ty děti, to jsme si už o tom bavili naposledy, že ty děti to vlastně úplně jako nezjistí, že to není ta primární věc, co je zaujímá, že to není jako vzdělávání, ale že to je hlavně o tom hraní. O tom hraní. Eliška Grabcová, což je vlastně Vašková žena, respektive partnerka, napsala ten text, přispěla si nějakým způsobem, že byste tam něco měnili, nebo to taky bylo na první dobrou? Ne. Já s nima spolupracuju už nějakou dobu a tolik jim věřím, že nemusím nic upravovat. Většinou fakt se prohodí třeba jedno slovo, ale je to takový jako, že mi to pošlo už hotový, jak to je. Takže já jsem vlastně jenom přišla, poslechla jsem si to, řekla jsem jo, to je moc hezký, pojďme si to natočit, ale vlastně pro mě bylo potom zvláštní točit spíš ten klip, protože já nejsem ten typ, který by chtěl dělat vlastně písničky pro nejmenší, úplně to jako neumím, já se hrozně ráda bavím s dětma, strašně ráda je poslouchám, hraju si s nima, ale zpívat jim přímo jako písničky takového typu úplně jako neumím. Takže to bylo jako zvláštní, že jsem přišla do té herny a teď vlastně je ty pohyby člověk najednou dělá jako jinak, že jo? Prostě nechceš být ta dospělá ženská, která se jako nějak hejbe, protože jsme dospělí, tak máme nějaký jiný pohyb. Vlastně to všechno děláš úplně jako jinak a bylo to spíš takový jako zvláštní pro mě. Učili tě holky, jak to máš tancovat, ty malý holky? No, samozřejmě tu choreografii toho refrénu mě naučili, ale já jsem z nich nemohla spustit oči, protože oni jsou všichni strašně šikovní, to nebyly jenom ty tři, samozřejmě, které se objevily tady dneska, bylo těch holčiček tam víc a jsou strašně šikovní, hrozně bezprostřední, byla s nima sranda, protože my jsme tam ještě zůstávali v té hře, kde jsme si všichni jako hráli. Byl to vlastně jako hrozně obohacující den pro mě. Tak já si myslím, že jsme asi vyčerpali veškerý témata, který se týkají Kvída. Tobě přeju hodně štěstí, zdraví. A protože tady je dlouhá fronta teďkon, která se týká autogramiády, tak tě pustíme a vy to můžete sledovat. Děkuju, hodně štěstí. Taky děkuju moc. Všichni lidi podepsaný, neodepsaný a písnička, tak to samozřejmě můžete vidět i na kanálu Alby a doufám, že jste to udělali nejednou. Příště se na vás budu těšit, uděláme radost. Ahoj!